Do Trojanovic přijeli poslanci a poslankyně parlamentní sněmovny. Členové hospodářského výboru si během výjezdního zasedání v Moravskoslezském kraji poslechli argumenty odpůrců těžby uhlí v Beskydech v čele se starostou Trojanovic Jiřím Novotným. Předpokládám, že se o tom teď pobavíme a přijmeme nějaké usnesení, které by mohlo podpořit vládu v tom, aby začala nějakým způsobem konat. Pokud jim, tak už to i pan premiér Babiš přislíbil, když tu byl svého času, tak doufám, že ho nějakým způsobem můžeme podpořit. Snahou aktivistů, kteří s těžbou nesouhlasí, je, aby poslanci pověřili ministerstva průmyslu a financí řešením budoucnosti dolu Frenštát. Údržba tady téhle šachty stát stojí 60 až 70 milionů ročně. Tak si to spočtíme za 10 let. My se s tímto problémem seznamujeme, musíme se seznámit s tím problémem obšírněji, zeptat se na to samozřejmě také na ministerstvu, co hodlá na ministerstvu průmyslu a obchodu, co hodlají s tím tady s těma stavbama dělat a podobně. A pokusíme se přispět k nějakému řešení, tak aby občané v okolí Trojanovic byli spokojeni. Po zhruba půlhodinové debatě v terénu se delegace poslanců přesunula k hotelu na Rekovicích. Já se nechci vyjadřovat, neznám stanoviska těch stran, takže skutečně bylo by to velmi nefér vyjadřovat se k něčemu, o čem nic nevím, jako omlouvám se. Vy jste nevěděli, že sem přijedete, nebyla žádná příprava? No to nebyla, jako věděli jsme, že sem přijedeme, ale neviděl jsem, o co tam je, nemám žádný podklad tomu, takže můžu se k tomu vyjádřit, až budu slyšet názory dalších. A jednalo se i v salonku rekovické restaurace. Chtěli jsme dosáhnout toho, aby hospodářský výbor se usnesl o tom, že by mělo ministerstvo financí a ministerstvo průmyslu začít řešit důl Frenštát. Nevím, jestli jsou nebo nejsou usnášení schopní, ale vypadá to, že ne, takže možná, že žádné usnesení nebude. Nicméně slíbili, že začnou i přes jednotlivé osobní vazby z náměstky a z ministry tady tohleto řešit. Parlamentní výbor jednal v našem regionu o dole Frenštát naposledy před 10 lety. Tehdy tady zasedal výbor pro životní prostředí. Frenštátský hřbitov potřebuje změny. Ukazuje to projekt, který zpracovala architektonická kancelář. Jeho podobu přišel na červnové zasedání zastupitelstva města představit autor Jan Kraut. V současné době dochází prostor pro ty hrobová místa. Rozšiřuje se válně, proces rozšiřuje využití tzv. Urnových hrobů. Celé práce začaly v lednu, teď máme červenen, práce dokončujeme. Avšak ta koncepce není akcí jednorázovou, ale je to běh na delší trať. Mluvíme o horizontu až desítek let, než dojde k celkovému naplnění toho naší představy o ideální podobě hřbitova. Některé práce na opravách hřbitova už byly zahájeny. V této fázi to začíná tak, že se opravuje oplocení, nebo konečně se dělá betelné oplocení a jsou některé úpravy nutné kosení a kácení nějakých dřevin, které jsou v kalamitním stavu nebo neudržitelné a překáží tomuto oplocení. Na řadě by měly být opravy vodovodního rozvodu, přípojek a předláždění chodníků. Současná podoba hřbitova byla určena v 60. letech minulého století. Kromě rodinných hrobek byl zájem o klasické hroby. Dnes ale odborníci zaznamenávají jiné trendy. Novinkou na Frenštát bych řekl dosti progresivní byla vsipová a rozptylová loučka. Klasickou hrobku rodinou už dneska nikdo nechce, takže stavíme spíš nebo budujeme hroby čistě urnové a lze očekávat velký nárůst v požadavcích na kolumbária, která taky nově umístěno vytyčuje místo, kde budou následně budována. Cílem nové koncepce je i rozšířit kapacitu pro ukládání ostatků pozůstalých. Město Frenštát pod Radhoštěm pracuje na přípravě cyklostezky vedoucí od Trojanovic až k Lichnovu. Zatím ale není jisté, jestli dosáhne na dotace. Město nyní žádá o vydání stavebního povolení na zpracovanou projektovou dokumentaci a zároveň monitoruje vyhlašované dotační programy. V úvahu připadá avizovaná výzva Státního fondu dopravní infrastruktury, která bude vyhlášena pravděpodobně na podzim letošního roku. Počítá se s tím, že náklady na vybudování 7-kilometrového úseku vyjdou včetně zaplacení projektové dokumentace na 32 milionů korun. Protože neznáme přesný termín pro podávání žádostí, požádali jsme zastupitelstvo města již nyní o schválení podání žádosti o dotaci do vhodné výzvy, abychom tak byli připraveni na případnou výzvu hned reagovat. Potřebuje podle vás Frenštát cyklostezku? Určitě potřebuje cyklostezku, minimálně na Kopřivnici a na Čeladu na této stranu. Potřebuje. Využíval byste ji a jak? Určitě do práce, do Kopřivnice. Využívala bych ji.
No, na kole s dětma je to jednodušší spok v cyklostezce než po silnici. Přijde na to, s čím by byla spojená ta cyklostezka. Jakoby tady ten kousek by nám asi nepomohl. Kdyby byla možná napojená do Rožnova, bylo by to fajn. Cyklostezka s trasou procházející Frenštátem, Tichou i Lichnovem má vzniknout výstavbou dvou nových úseků a opravou jedné místní komunikace. Dále bude potřeba postavit dvě nové lávky, první přes řeku Lubinu a druhou přes potok Velké Bahno a několik dalších souvisejících staveb. O tom, kdy se budou moci práce rozjet, ale rozhodne až získání dotací.